Dobře, kluci, ale dobře! Ty vole, můžou zakázat, vole, a je to. A já tři chyby, vole. To je ztracený. Ty to vidíš, no to je další, protože uvidí, jak to je. Jo, vlastně. Neví, co si, Milane, neví, co s tím! Triko, triko! Nevadí. Pojď na to proti, pojď tam! Láďa! Hraj mi hoda! Dobře! To šlo trošku do rohu, tak jsme marní. Pojď za píva. Dobře. Je tam někdo, jo? Dobře, Láďa, dobře. Výborně, Karle, výborně! Pomalu.
Výborně, ženo, výborně! Krásný gol od tebe! Tak on jo, ten tam byl. Je tam někdo? Říkám, jo, pojďte pro balón, pojď! Dobře, dívali, dívali, zkuzo! Výborně, výborně, výborně! Pojďte pro to, bohoušej, musíš, jo? Pojď, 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 chceš pro vás skočit do otvory? Teče, to je špatný, vole! Výborně, výborně! Ale vole, nestrate ten balón! Sájo, sájo! Pojďte, pojďte zpátky! Pojďte, Mláďo! Nevadí, nevadí, pojď hrát, pojď Jury, pojď! Pojďte mu do strany! Dobře, sájo, dobře! Zabal to! Dobrý den.
Vlachy a věděl Měšcek. Pavel, musíš šol. Dobře, Vali, dobře. Zaláďu, Bohouši, zaláďu! Pojď, Ondro, pojď, Ondro. Dobře, Ondra, dobře, Ondra, pojďte. Dobrá, nech, kam ale Ondra, Ondra, Ondra. Dada. Škoda. Dobře, Ondro. Dobře, dobře, Ondra, dobře. Dobře, Víťa, dobře. Dobře, Vašku, podrž to tak. Pojď ještě, Venco, ještě pojď. Ještě mi to všechno kopeme k ním, ti vole. Juro, nekoukej. Ať, kdy uděláš ho? Zkus to, Peťo. Krásno, dobře. Pojď, Pivo, pojď. Dobře, pojď, dáme gola, pojď. Dobrej balon, Bali. Vlastně nám skoro. Okej. Výborně, Peťo, výborně. Poši, máte volný, nalezte na ně. Ale viděl bacha tam vzadu, ty vole, nejde tam takový chyby, vole. Sám, Pavel, sám! Dobře. No, kde jsou klíče? Tady nebo přeruš, jo? Tamhle zkus tam to házat. Asi nemá, má pojistku, jo, fotbalovou. Hoši, dejte na to pozor! Pojď, Vali, jde na nohu!
Zkuste pozet. Valej, valej, to je tvůj ten hráč. Valej. Hoši je úplně sám. Ale já nemůžu, pojďte hrát. Ondra. Dobře. Pojď tam, malá. Jo, to je škoda. Dobře, hoši, dobře. Petře, nalaz se na mě, Petře. Tam pískala nám, začala pískat čtyřku. Jo, to mám dělat. A tam, a my jsme měli první zápas. S maminkou, s tatínkem. No, ale jestli ten no, tak to víš, tak má na oči, no, to není žádná tak daleko. Ale ještě k tomu jistá. Jo. Jirk, Jardo! Já, škoda! Dobře! Je napínavý a stejný. Dobře, výborně! Jo, on tam šel ten. Pavel musí, jo, Pavel, jo. Paráda, paráda! Hoši! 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 Hoši!
Dobře, dobře, ještě hraj, ještě hraj. A pojďte do strany, se ho roztáhnou. Pojďte na ně, na ně! To bouši. Ale dík němu, má to proti dík němu! Dobře, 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 dobře! Ale ty vole! Proč nevystřelím, řekni ty vole! Ty vole, on může vystřelit za ten gól, ať trefí bránu! Bouši, klid to chce, jo? Kamil! Připrav, Láďo, zkus si to zpracovat! Hala, hala, hala! Ještě můžu říct sám. Nevadí, nevadí. Hrajte. Přijde.
Jadu! Dobře. Tam bych jel s těma informacemi. Pojď, vyhrajem, pojď za něj! A co musíš ještě, jo? Ale co musíš, jo? Dobře, máme ještě, máme, jo, ještě máme. Ale musí tady! Celá, jo, potá, jo, celá. To už tě vytřídá, tohle, celý to má. Tam budeme teď hrát dva, jo, tak to budeme hrát, tak to už tohle nedáme, jo. Dobře, dobře. Sám, pět, sám. Jdi tam do toho! Amen! Jdeme! To je divný, ne? Bacha, Víťo, jde furt, jo? Sám, odraz, sám! Výhoda! Petře, furt si jo, Petře, dobře. Tam nemá to, čeká na to hodinu. A teď tam nemává nikdo! Jejich komentů Ale! Láďo, jděte od něho, ať tam jde jenom Kamil! Kamile, hrajte! Teď tě bude přerušeně někdo hnedka vytříbe, jo? Oni se s ním baví, ty vole, co to je. Je
to ven, jde to ven! Ty vole, vy jste opravdu prostě... Bohuši, co děláte, mi řekni ty vole! Jestli to byl vůbec já, ty vole! Seru z vás, ty vole. Přicházím na takové zpěšní karty, Láďa, ty vole. To bylo po faulu, vole. Jdi tam! Rozeběhni to! Já ti to pustím, jak to bylo tělem, ty vole. Prrrr, ty vole!